Dobrý ráno, já jsem si řekla, že si vás dám takhle nastavit, protože rychle balím ještě věci do práce. A vyrážím, dneska jsem v práci já, takže vám zase ukážu, co budu jíst. Ale je to spíš taková příprava na vlogmas. Jestli nevíte, co to je vlogmas, tak je to vlogování každý den v prosinci. A není to o tom, jakoby, co jsem nezjedla každý den, takže jako, samozřejmě se tam to jídlo ukáže, ale prostě nebude to tou hlavní složkou toho videa. Takže já jsem se teď probudila, přečetla jsem si komentáře u posledního videa, s kterým jsem věděla, že hodně z vás bude mít problém, ale bohužel s tím člověk jako počítá, když dává takový video na internet. Tak jsem se to přečetla. A o to víc mám teď motivaci točit, jakoby já jsem v poslední době netočila moc často. Bylo to za prvý kvůli tomu, že jsem neměla moc času, ale za druhý i proto, že třeba jsem byla v takovýhle náladě jako včera a nechtěla jsem točit, protože jsem si říkala, že by se vám to nelíbilo, takovýhle video, že s tím bude mít hodně lidí problém. A na druhou stranu, já už jsem to říkala několikrát, že chci, aby mě sledovali lidi, kteří chápou tady tenhle postoj, takže dneska točím, protože jsem včera se trošku zase víc otevřela, dala jsem najevo svůj názor a dneska mám chuť točit a nebojím se toho. Takže teď balím věci do batušku, noťas, protože tam budu celý v práci a takhle. A zase se vám ozvu za chvilku. Já jsem si chtěla zeptat, jak se cítíš, když do práce. Pojď blíž. Tohle bude třeba nejlepší záběr roku. A už, já jsem vám teď chtěla ukázat, že je tady několik novinek. Už tady není Halloween, ale jsou tady Vánoce. A nevím, jestli tady vidíte ještě něco novýho. Ježíš, tady to padlo jako pivo, to je kombuča, prosím vás. Takže takhle. Jo, prosím tě, v Centrum Chodov mají nějaký hrozně, tam je takový obchod, v kterým jsou ozdoby. Jo, to je ono. A jsou tam hrozně originální ozdoby, že jsme se rozhodli, že náš stromeček bude mít na sebe všechno, jenom ne klasický ozdoby. Takže třeba kačenka, lítající balon, želva. Takhle. No a tady je kafíčko a máme ještě domácí perníčkový syrup, který, jestli dneska najdem nějaký vhodný dávkovač, tak už ho třeba budeme prodávat. Myslím si, že chutnej by mohli mít nějaký dávkovač, který bychom si mohli vypůjčit. Myslíš? Takže, tady máme všechno krásně nakyslený, mohla bych vám takhle aspoň trošku ukázat, co máme dneska. Tady jsou naše nový koblížky, tarara, borůvkovej tofurník, chlebíčky ještě nejsou hotový. A já si jdu dát oběd. Jdu si ho dát teď, protože potom už tady prostě není klid a já to nechci potom hltat to jídlo. Tady jsem si včera připravovala takovouhle mňamku. Je to rýže od Strejdy Sandokana, který jí poslal Market, když byla nemocná a ona u nás nějak zůstala v lednici, takže jsem ji včera skoro spotřebovala. Potom tam jsou žampiony, kale, neboli kapusta. Kapusta, že? Kadeřová kapusta. Tofu, cibule a to je tak nějak všechno. Je tam trošku mlíka. Je tam lahutkový droždí, super, při nějaké koření, co jsem měla po ruce. A chtěla jsem říct, že Marks & Spencer je můj nejoblíbenější obchod na jídlo, protože mě hrozně baví tam nakupovat v těch slevách. Takže třeba ta kadeřová kapusta byla za 18 korun pytlík. Tak jsem z toho měla docela radost. Tady k tomu mám ještě čerstvou zeleninu, abych měla všechny vitamíny, že jo. Když jsem ten vegan, tady je okurka, ta řepa a celer. Řepa je taky z Marks & Spencera, protože jí tam taky měli ve slevě asi za 25 korun. No to byly malý kuličky. Tak jo, první zákazník, který nás tady obtěžoval už před otvíračkou. Já jsem tady přišla na dveře. No, tak
Takže tak se vám to říká, jako dá se to, nebo dá se to. No, tak jako co bys chtěla za ty peníze? Tam předtím bylo to výborný, měla jsem tady lotuskovej donut a ještě bych si dala třeba 3. Tak třeba ještě tady posedíš a dostaneš další. Co to tady píšete, slečno? Tady jedno věnování, to je tady tohle je výraz, který dneska vystihuje moji náladu od rána. Protože prostě dneska je úžasný den. Ráno tady přišla Kate, z čehož mám hroznou radost, dostala jsem tu úžasnou knížku s věnováním. Já miluju knížky s věnováním, protože prostě je to kousek, který mám jenom já. A jednou ho třeba ode mě někdo dostane, až budu stará nebo takhle. A moc se těším, až si ji přečtu, protože jsem na ní slyšela samou chválu. No, ale chtěla jsem říct, že prostě je to tady jedna velká radost. Chodí tady úžasný lidi, teď tady bylo veganský miminko, prostě nevím, jestli poprvé jsem viděla, ale bylo hrozně veliký a právě ta maminka si dělala srandu, že no, ať mi někdo řekne, že moje mlíko jako nevyživuje a takhle. Mělo půl roku a že prostě váží jako víc než roční, nebo nevím, nechci to poplíst, ale prostě skvělá společnost. Máme tady úžasný témata, že jo? Jo, jo. Tady sedíme, povídáme si a říkáme si jo, jo, kéž by tady tohle chápalo víc lidí. A musím říct, že tady tohle je práce snů, protože tady za váma chodí kamarádi, lidi, kteří si chtějí povídat o stejných věcech, kteří mají stejný názory, jakoby, který třeba přijdou a řeknou Kamčo, viděla jsem tvoje dnešní video a nechci tě ukamenovat, ale chápu tě. Takže takhle no, jsem vám chtěla sdělit moje pocity. A ještě jsem chtěla sdělit, že ten dnešní oběd byl úžasný, jakože fakt byl hrozně dobře dochucený. Chtěla bych, aby v tom byl nějaký zázrak, abych si třeba řekla, jo, natočím tenhle recept, ale to bylo tak hrozně primitivní jídlo, že jako moc nevím, co bych v tom receptu ukazovala. Asi bych ukazovala jenom, jak krájím tofu a spařuju tu kapustu a tak. Nevím. Jsou 2 hodiny. A já si jdu dát tady tohle na sváču, je to cvičinka, co jsem tady ukradla Market, tak sorry. A je dobrá, je dobrá. Je teda tvrdá, takhle když na ní šáhnete, ale potom když jíte, tak to jako vůbec není špatný. Já jsem si teď uvědomila, že jsem vám vlastně úplně vynechala moji snídaní dnešní. A je to proto, že já jsem jí fotila a dávala jsem fotku na Instagram a tam jsem psala popisek, takže tam jsem se vypsala. A tím pádem už jsem si myslela, že jsem vám to řekla, ale měla jsem ovesnou kaši s borůvkama a s rýžovým syrupem. A prostě po dlouhý době jsem si tu ovesnou kaši uvařila normálně. Já jsem teď poslední dobou měla třeba nějaký instantní rýžový a do toho jsem si ty vločky jenom přihodila a zalila horkou vodou. Ale prostě to se vám samozřejmě neudělá taková krásná kaše a ty vločky mají potom takovou zvláštní slizkou konzistenci a slizkou v dobrým slova smyslu. Takže to byla moje snídaně, úplně mi to vypadlo, jakoby, co jsem nezjedla bez snídaně, no. Je 4:30 a já si jdu dát svačinu, vždycky mi to tady tak řve, že, ta hudba. Nic jsem si nechystala, ale je dneska super, že tady máme takový fazolový brownie, co dělala Market, takže proteinový a je to bez cukru, akorát je nahoře hořká čokoláda, to obsahuje nějaký cukr, ale jinak bez cukru a bezlepkový. Takže to bude dneska taková moje sváča. Protože nechci být prostě úplně hladová, když přijdu domů potom večer, abych rychle do sebe něco narvala a chci si udělat nějakou dobrou véču a trošku nad tím přemýšlet a nemít prázdný mozek. A jsem hrozně zvědavá na tu knížku od Kate. Tady ji mám vedle sebe a říkala jsem si, jestli už se do ní kouknout, začíst, ale já si ty knížky nechám do tramvaje, protože tam vždycky tak jako vypnu a ta knížka mi pomůže se tak nějak dostat ven z mýho těla. No a nechci se tady teďka do toho začít, takže já jsem fakt ani nečetla žádný recenze, jenom jsem slyšela samou chválu a jenom jsem v tom listovala, hrozně se mi líbí prostě ta ilustrace. Prostě takhle třeba. Tak jo, já mám vyprodáno. To je úplně nejlepší pocit, když vidíte, jak to mizí pod rukama ta vaše práce a jak lidem chutná. Chtěla jsem ještě říct, mám tady takovouhle flašku, kterou jsem v Opavě používám na rostlinné mlíko. Já jsem dostala úplně úžasnou skleněnou láhev z Vital Vapeu, ale prostě jsem ji rozbila. Měla jsem nádobí a úplně jsem viděla takovou slow motion, jak mi to padá na zem a prostě zabolilo to a tak jsem vylovila tohle. Tady s tím teď chodím v batohu, ale vypila jsem dneska 2 tady ty flašky plus asi 3 čaje. A chtěla jsem si to takhle jakoby
nalívat do flašky, radši než do skleníček, abych jakoby viděla, kolik jsem toho za den vypila, abych se zase trošku hlídala. No, a to je asi jediné, co jsem vám teď chtěla sdělit. Teď půjdu tady zavřít obchod a půjdu domů. Bych na sebe mohla takhle svítit, abyste mě viděli, ale už jdu z práce. A zjistila jsem, že jsem dneska zapomněla úplně všechno. Já na sebe fakt budu muset svítit. Já jsem zjistila, že nemám ani peněženku. Prostě všechno jsem si nechala v druhý tašce, takže jsem dneska jela jako frajer, bez dokladů, bez peněz. Parádička. Já už jsem doma z práce, tady s mojí košičkou. Proč máš čepici, když jsi doma? Protože jsem nemocná, ne? Počkej, a kde jsi viděla, že jsi má nosit čepici, když člověk nemocný? To říkala jedna krávka. Teta Kamča? Teta Kamča to říkala? Já si dělám véču a jako obávám se, že to bude vypadat úplně stejně jako ten oběd. Co děláš, Markéto? Ty si voláš. A s kým si telefonuješ? Ale s jedním chlapcem. Aha. Aha, spojila. Aha. Takže já si dělám jídlo, mám tady zatím cibuli a žampiony. A fakt se obávám, že to bude chutnat stejně, protože dám tam zbytek toho kejlu. Ten se mám ukazovala. Za 18 korun. A asi zase přihodím to tofu, já nevím, prostě bude to velice originální večer. Já jsem jí to říkala a on opět, cože, ty máš takovej zdroj žampionů. Ale jakoby má to tu výhodu, že teď vám aspoň můžu říct, co tam dávám, když se vám předtím řekla, no je to takový recept. Jako vždycky dávám žampionům knín, to není žádný tajemství u mě. Takže knín, jo a dělám to na vodě, takže jsem tam nalila vodu, tam dám sůl pevřně takhle z začátku. Tady se nám to vaří a máme tady velikánský zvrat. Mám tady ňoky, ňoky bezlepkový bramborový, který připravovala Market jednou ve videu. Takže si je dám k tomu prostě. Market to video nevydala, takže vám to nemám říkat. Jak jsi dělala, aspoň řekni. No, brambory, kukuřičná mouka, sůl, pepř. Brambory, kukuřičná mouka, sůl, pepř. Dankeschön. Mám hroznou radost, že jsem našla v mrazáku ty ňoky, protože to úplně miluju. A to mě napadlo, že si tam přikrájím pórek, protože prostě bude tam ten kale pórek, udělám to takový zelený, krémový. Kdybych měla třeba špenát, tak ho tam dám, ale... Bude to takhle, takže přidávám pórek už teď, ať trošku změkne ještě, jak se to dusí v té vodě. A skoro to pasovalo. Tak tady. Jej. Přišla jsem domů a Market mě ve dveřích obejmula a řekla, že jsem statečná. Trocha veganské propagandy, už mu tady nic nebylo. Kamča vydala video o tom, že prostě lidi si neuvědomují spojení mezi masem a zvířetem, že to mají prostě oddělený a tak. A ty komentáře pod tím videem, to píček, fakt. K tomu chtěla říct to, že Kamča je prostě super, že se nebojí toho, že těch 30 tisíc lidí, který sleduje, že tam prostě bude třeba 15 tisíc těch, kteří za to budou hejtit, že řekne pravdu. Celým tady tímhle příspěvkem bych chtěla poděkovat za to, že se nebojí a že prostě už jde do toho tímhle způsobem a je v mým týmu, takže je to díky Kamče. Takže přiliju trošku kešu mlíka, lahutkový droždí. Oh my gosh, tady tohle voní prostě úplně jako sírová omáčka. Tady je moje dnešní véča. Nakonec to není tak stejný a je v tom i trošku originality, čehož jsem se bála. Takže tady tohle si jdu teďka dát a pustím si k tomu nějaký video a půjdu pomalu i stříhat tady tohle video takhle u jídla. Tak tohle jídlo je úplně skvělý, to je prostě něco mezi omáčkou a polívkou. A je to něco jako když je prostě nějaká houbová, krémová omáčka, nevím jak se jmenuje ta omáčka, můžete mi to napsat. A udělala jsem si to takový ostrý, že jsem tam dala hodně pepře, ale to mám ráda. Nejspíš poslední jídlo dneška. Rýžový chlebíček, burákový máslo a marmeládo od Ondrojí babičky. Já jsem pořád říkala, jo, ještě něco jsem v tom videu zapomněla říct. A mám tady dvě věci, které vám chci ukázat. První je zubní pasta. Zubní pasta, která pění a pálí. Protože teď jsem měla tuhle a nepřišla mi nějak špatná. Ale pan Ondřej měl problémy s tím, že necítí mentol. Tak jsem šla do bio, do kotvy. A slečna mi poradila tady tuhle zubní pastu, která je takový ty středový
středový, střední cenový kategorii, stála asi 150 korun a je moc příjemná. A potom další věc, kterou vůbec nevím, jak popíšu, protože tady u toho nemám žádný lístešek, my jsme byli na otevíračce Laše, už je to nějaký ten týden zpátky, kde to bylo, Olcenový Smíchov. A oni tam dělali, prostě já to musím rozbalit, vypadá to hrozně, dělali tam takovej peeling, je to mandlovej peeling, který je obalený mořskou řasou, voní to nádherně a nějakým plátkem zlata a to tam právě ukazovali, jak se to vyrábí, akorát že v menším a je to skvělý, je to hrozně příjemný, já vůbec nevím, jak se to vlaši jmenuje, prostě asi když se zeptáte na nějaký, jo, je to taková, já jsem dementní, prodává se to, je to taková roláda, oni ji nakrájí takhle na plátky a prostě tak to prodávají, jakoby ten plátek, teda myslím si, že tak prodávají, jsme to měli takhle v balíčku, který jsme dostali. Ale je to hrozně příjemný, úplně to zjemňuje obličej a je to takovej peeling, který není jako úplně, který není dráždivý, ale je to takový jemný a jsou tam rozemletý ty mandličky, krásně potom prostě člověk voní a tak a tak. Takže to jsem vám chtěla říct, tady tyhle dvě věci nakonec. Myslím si, že už je to snad všechno, co jsem chtěla zmínit. Já už ukončím tady tohle video, protože teď akorát půjdu k Ondrovi, takhle bude končit můj den, že se přesunu tam, ale už nic nebudu, takže všechno, co jsem snědla, jste viděli. A kdo z vás už je... Uše. Kdo z vás už... Já to neřeknu. Kdo z vás už se těší na vlogmas stejně jako já? Napište mi do komentářů. Já bych měla mít na konci tady toho týdne novou kameru a už se na ní hrozně moc těším, takže jsem na ní moc zvědavá a hrozně se těším na vlogmas. A jestli budu aspoň tak upovídaná jako dneska, tak si myslím, že by to mohly být dost vydařený vlogmas. Takže já vám děkuju za shlédnutí, mějte se hezky a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Jo, a nezapomeňte, že na mém Instagramu běží soutěž o poukázky na masáž do Studio Niky. Pod videem bude odkaz. A ještě druhá věc. Nezapomeňte, že pořád běží hlasování o nejlepší veganskou restauraci roku 2017. Takže jestli nás chcete podpořit svými hlasy, budeme hrozně moc rádi. A odkaz bude taky pod videem. Teď už končím. Čau.